Vidíme celkový pohled do chomutovské Rocknet Areny. Zápas mezi Polskem a Českem bude rozhodovat téměř výlučně ruská sestava. Daria Ermakovová a Jelena Ivanovová jako hlavní. Jana Mochovová a spolu s ní Finka Lina Sajniová na čáře. Česká kapitánka Alena Mills. Podle dostupných údajů sledujeme první vzájemné utkání mezi Českem a Polskem v historii. A taky první gól po 52 sekundách utkání. Vypadá to na teč Aleny Mills v předbrankovém prostoru. Česká kapitánka ochomítala. Aneta Týralová na modré čáře. Ano, nádherně Mills patkou čepele posunula tenhle kotouč za brankovou čáru. Já myslím, že ji Aneta možná hledala, že věděla, že tam je nějaká hráčka před brankovým prostoru. Alena Mills přidává svůj 59. gól a český tým. Polky v těžké defenzivě, utkání proti Maďarsku a teď Kristýna, ne, to je Dominika Lásková, která se tam objevila úplně volná. Láskovou. Z pozice obránce první u brány. Přihrávka, která přistála přesně na čepeli Dominiky Láskové, zřejmě nejaktivnější české hráčky v prvním utkání. V téhle speciální situaci Horálková. Ale nechce se zbytečně zbavit kotouče a možnosti uzavřít tuhle akci s celou, co se povedlo. Perfektní rána Natálie Línkové 3-0. Tady vidíme nenápadnou střelu, ale přejíždící hráč před golmankou, která nemohla nic vidět a puk skončil v síti. Natália Mlínková a Mezinárodní hokejová federace neeviduje oficiální statistiky vzájemných zápasů. A tady úplně volná Alena Mills, 4-0 pro Česko, čas 15:27. Alena Mills skóruje po druhé v zápase proti Polsku. Výborně už Denisa Křížová u mantinelu. A celé to založila Tejhralová. Až se kotouč přesunul až k Aleně Mills. Se narodila před rokem, takže to je spíš takové jak nevědomé povzbuzování. Ale je důležité, že hráčky mají své rodinné příslušníky na tribuně a můžou předvádět tyhle nádherné kombinace Noemi Neubauerová. Adresná nahrávka od Katky Mrázový. A Noemi výborně zakončila, razantně. Polská pomocí živých přenosů na internetu, zejména v případě zámořských soutěží, ačkoliv Tomáš žije v zámoří v Portlandu. Teď jeho svěřenky je v další akci a nakonec povedená klička, ač to v první chvíli nevypadalo, Kateřina Mrázová. A povedlo se jí se prosadit. Krásný výjezd od mantinelu, rychle. Kamila Věčoreková se snažila kotouč vyhodit, ale Kateřina Mrázová se ho pohotově zmocnila. O tyčku, brusly, sasové nebo beton a pak kotouč zapadl za brankovou čáru. Teď šance, do které se dostala Natálie Mlínková, úplně volná v prostoru mezi kruhy. Neubauerová, Mrázová, vstoupila si až modré čáře, její tečovaná rána skončila v brance, znovu možná ještě zásah někoho před brankou. Změnil směr, dvě naše hráčky před bránou. České tělo, vypadá to na Noemi Neubauerovou a hat-trick české útočnice. Nebo Natálie Mlínková. Natálie Mlínková, podle mě, hokejkou. Ano, Natálie Mlínková, až tenhle pohled to definitivně odhalil. Vejšová. Další zdravotní újma, rozhodčí čekají a Samantha Kolovratová.
posílá tenhle kotouč pod horní tyčku, 8-0 pasáže. Podívejte se, tohle bylo nedovolené bránění Kristýny Pátkové. Zákrok na Sikorskou, akce plynula dál a tady se ujala puku Samanta Kolovratová. Krásně trefený. Zase tam přijížděla jedna z našich hráček, v pravý moment se to rozevřelo, golmanka nemohla vidět. Až pak se přesunula k rychlobruslení. No a stále může pomýšlet na splnění cíle, který vyhlásila. Teď její šance a Karolína Ermanová se prosazuje přesilové hře 9-0. To by jednou v rychlobruslení a po druhé v hokeji. Určitě, tak už jsme tu měli olympioniky v zimních a v letních olympijských hrách a tohle by byla zase jiná z rady. A myslím si, že by mohla být přínosem i do toho týmu ohledně přístupu k tréninkům, k myšlení ohledně toho tréninku, nastavení se, tím, jaký je profesionál a čím si vlastně prošla, by mohla být vzorem tady v tom směru pro ostatní holky. S holkama nepřemýšleli, bylo to automatický. A pořád lepší než třeba ve finské mužské nejvyšší soutěži v minulé sezóně. A teď další česká akce a už definitivně 10. gól, dvouciferný výsledek v zápase. Ví, že bude muset platit, ano, za tenhle kulatý gól. Z první, na nic nečekala. Zase práce Denisy Křížový. A je důležité opravdu, že tyhle akce zakončují české hráčky ranou bez přípravy. Ková. Ano, všechny hráčky si vyzkoušejí tuhle možnost být ve speciálním týmu. Trnková dobře vypálila. Ještě Bukolská zkusila to nahozením na Sasovou. Puk tam někde zůstává uvíznutý a přece jenom využitá přesilovka. Lenka Serdar dotlačila kotouč. Výborně pracovala před brankou Karolína Ermanová. Teď to bude vidět. Typuji, že bude těžké jí odstavit. Že si představím její silné rychlobruslařské nohy. Postavu 175 cm. No právě teď tam Ermanová šťouhne do puku. A Lenka Serdar připravená doklepnout. Dobrý tlak do brány. Rozhodčí obhájí. Nebo... Ano, gol platí. Přesně. Matejralovou. A tahle kombinace uzavřena přesnou střelou. Kateřina Mrázová a její druhý gól. Místit. Výborně ji viděla Natália Mlínková. Ne úplně z lehký pozice, teda to Katka dobře trefila. A čtvrtá asistence v utkání pro Anetu Tejralovou. A kotouč zapadl i s přispěním lehké teče. Ale na to si málo kdo vzpomene. Přítomna na kempu v Chomutově, taky trenéři nemohli zařadit do nominace. Polsko v plném počtu. A tady Sára Čajanová, další nádherná rána. Nad rameno polské brankářky, 13-0. Nezapojila se do hry, kdy teda mohla zabránit tý střele, dobře pro nás, ale nepochopitelná pro mě, nepochopitelná věc. Ona jela kolem naší hráčky v podstatě a krásně, krásně trefený. Sára Čajanová, která nosí číslo 24 podle zlínského odchovance obránce Petra Zámorského. Není kam se hrát, to jednoznačně. A třeba, že Češky si vytvářejí tlak, tak už přece jenom nepotřebují být tak důsledné, ale tohle byla maximální důslednost. Klára Himlárová a další rána, která zapadla přesně na místo určení. Dobrý důraz Aleny Mills, která vybojovala puk u mantinelu. Krásně. Taky Himlárová se posouvá na dva vstřelené góly v tomhle zápase. A budeme tedy pozorovat. Nedovolený zásah tělem.
poradila si v situaci, kdy se jí tam kotouš spíš motal pod nohama. Pátková vypálila! Sasová a přece jenom úspěšná dorážka Kristýny Pátkové. Policky. Přiznána tahle branka. Vidíte se na Pátkovou, dobře tam pálila. Ano, a ještě tohle, došťouchnutí v poslední chvíli. Na hranici brankoviště taky dobře zase pracovala Karolina Erbanová a teď Lédlová doklepla kotouč. Potom ještě podpořila polský útok na druhé straně. A přece jenom ještě jeden gól. Noemi Neubauerová a její hat-trick. Nádherně to provedla Kateřina Mrázová. Její šestý bod v tomhle zápase. Vyhrané buly pro sebe, to je taky její typický. Krásná nahrávka před bránu. Útočné buly od Kateřiny Mrázové, to už se moc nevidí v současném hokeji. Za tohle úspěšné gólové představení. Češky rozsekali Polsko 16-0. Vyse Peking 22, splněn druhý krok. Myslím, že z dnešní produktivity můžeme být spokojení. Jestli si holky trošičku stěžovali na to, že jsme nedávali góly v tom prvním zápase, dneska to tam padalo, dařilo se. To si myslím, že do zítra, do toho asi nejdůležitějšího zápasu pro nás, dobře.